Oni si to vyřídí mezi sebou. Micina ta si neumí hrát. Čertík jo, ale Micina ne. Micina je madam, že? Micino. Už je stará dáma, vlastně No. oni jsou oba dva stejně Stejně. starý, to byly No. štěňata, že jo? Micino, mazej. No, ještě ty do toho pojď. No. No, běž. Za Nelly, bav. Jestli si pamatujete, tak když jsme donesli Nelinku, teda Betinku, tak taky takhle na čertíka točila. Taky, no. A taky byla menší jak čertík. Hele, čertík se brání. To je super.